Jmenuji se Fakír Tomír. Pocházím z Čech a dnes vám ukážu své vrcholné číslo magie. Je to kouzlo zmizení člověka. Extrémně náročné. Proto vás žádám, v žádném případě nezkoušejte doma. Tak, kouzlo začíná. Chtěl by to nějakou dramatickou hudbu, ale my si vystačíme i v přírodním prostředí. Kouzlo zmizení člověka. Zřejmě jsem si vybral malý sud. Ale nevadí. Samozřejmě jsem i mistr improvizace a toto kouzlo dokončím. Nyní je kouzlo zmizení člověka úplné. Teď vám předvedu kouzlo objevení člověka. Ještě vylezu úplně ze sudu, abyste viděli, že jsou všechny mé tělesné části v pořádku.